Jakmile řeknu teď, může se kdokoliv přihlásit. 3, 2, 1, teď. Já jsem si všiml, že jste změnili čudlík, jo? Pardon. Takhle, my jsme samozřejmě pořídili nový čudlík, ale netušili jsme, že přijde pan Adam v podstatě. Takže... Pardon. Ten čudlík já jsem... Ne, to je v pořádku. Takhle se poznají Češi ve studiu. My jsme chtěli původně točit kolem 20 dílů a myslím si, že tenhle ten bude... Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.